moje diváci nebo odběratele. Jako dneska mám nový střih a ještě dám fotky a doufám, že se vám tohle líbí. Jinak doporučuji Bertramka Barbershop a můžete tam chodit, to se jedná se něco od Anděla. A fakt chodí, je to vynikající takhle, prostě chápete, úplně extrém. Takže čau, mějte se.